Čau ty lidi, tady Matt a Mike a máme tady pro vás takovej ten dáreček, co jsme slibovali. A Mike, ty už asi ukazuješ, kde to vlastně jsme, nebo ne? No, já už takhle ukazuju tu mapu, já si ještě přepnu takhle na F1 a ukážu to tady celý. My jsme teďka na serveru World of Fantasy, který... Naši starší fanoušci to určitě pamatujou. No, úplně Tady jsme jako ty vlastně začínali a první fanoušci. scháněli jsme tady první odběry. Tak, přesně tak a vlastně... A dneska je to takový comeback, kdy konečně. Že ten server úplně vlastně krachoval, nebo my jsme ho tak nějak pustili. Nebo přestali jsme se o No, něj starat a my jsme se a teďka zase rozhodli, jo, promiň, že ti furt skáču do řeči, ale jedno, když máš říct, tak povídej. jo, no, tak, že jsme se rozhodli to zase pustit odznova. Celý jsme to rozjeli, vlastně takhle celý. No, takže co je to vlastně? Je to PvP server, kde nikdo nebude mít kémko, ale můžete si tady nakoupit různé věty. Pojď asi ukázat tu budku. Kam se vlastně Co tady lidi dostanete můžou přes koupit? Warp VIP? Tak a tady máte vlastně na cedulkách napsáno, co si můžete koupit. Tady je buď, asi to pojď ukazovat, ne? Tady je VIPčko, to je vlastně, co to je vlastně, Janku? To je, Tady to VIPčko, to je... to z vás dělá největšího bossa na serveru, toho Tak, adminovi. a s tady tím VIPčkem tak získáte možnost vytvářet rezidenci, divování itemu a barevné jméno v chatu. A já když něco takhle napíšu, třeba ahoj, tak můžete vidět, jak vlastně mám tady to barevné jméno, tak vy budete mít něco podobného jenom v jiných barvách. A No. budete mít vlastně před jménem napsaný VIP. Další je givování itemu, to jsem asi zmiňoval, to je lomeno i třeba stone. Lomeno mc, to meda, kdybyste ukázal, prosím tě. A co, jo, tohle to je ten No, kobereček. že budete mít vlastně takovýhle kobereček u sebe, po kterém budete moct chodit. To je v podstatě jako i způsob lítání. No, A a jako další budete mít vstup do Ender Farmy, ukážeme Ender Farmu. já myslím, že teď nemáme ji ještě hotovou. Jo, no jo, Ale vlastně. ještě tam řeší nějaký problémy. Ale když se otočíš, tak tady máme ještě takové věci, které jsem ještě nikde jinde neviděl. Jo, počkej, já ještě jenom takhle řeknu, No. že máme na serveru, když si koupíte to VIPčko vlastně za těch 99 korun pro Česko a Slovensko, tak dostanete rychlou podporu od nás, takže to furt nebudeme odkládat, když budete něco potřebovat, budete mít lepší podporu než normální No, a hráči. tohle to vlastně bylo už i na minulém World of Fantasy, takže to zůstává při starém, ale když se otočí, Mike se otočí, tak tady to je novinka. Jsou to takové startovací balíčky, vlastně ironové, diamantové a farmící, farmářské, no spíš. A A, no povídej to, můžeš. OK. Tak s tady těma balíčkama, tak získáte vlastně vždycky, když si najdeme třeba na ten ironový balíček, tak tam u něj získáte plnou železnou výbavu, což znamená... Pickaxe, lopatu, sekeru, meč, pak celý obrnění. A to je všechno vlastně, že jo? Tak, no, celý brnění a nějaký iron ještě. Trošku ironu. No, jo, no. A A... stojí to 20 korun. Pod tím je diamantový, to je to samý. Že jo, to je Jenom, úplně to samý. no, je to to samý, je Akorát tam... tady diamantu Takže tam za získáte 30 vlastně korun. diamantový brnko a diamantový nástroje. No a tím je takový farmářský, to je takový náš spíš testovací a to je, když přijdete na server a máte rádi farmení, tak si koupíte tady ten balíček a dostanete ty swapovací vajíčka od každého jednu, abyste si to mohli, no, ne od každého jednu, od každého dvě, abyste si to mohli hezky rozmnožit, k tomu dostanete dva staky nebo stak semínek, vítu, brambory, ne brambory taky, a ještě co to je to, mrkev, ne? Mrkev, Mrkev, no, mrkev. no. A můžete si začít farmit. Asi k tomu dáme i nějaký ty houvy a takový ty Asi jo. blbosti. Ještě uvidíme, ještě vlastně nemáme přesně definovaný, co v těch balíčkách bude. Takže se to stále může upravovat různě, ale takový. Ještě ukážu pluginy, co jsou na serveru. Takže na serveru máme teda Magic Carpet. Já si zase dám F1. Na serveru máme teda i to Magic Carpet pro VIPčka. Dále tady máme třeba Jobs, což je vlastně, že se můžete přihlásit do různých prací, takže Jobs, Join, třeba farmář. Máme to plně přeložený, většina pluginů je plně přeložená, takže i to třeba neumíte moc anglicky, nebo je to takhle celkový vylepšení. Dál tady máme ještě v pluginech, co bychom ještě mohli zmínit.
No, kapitátor tu je. Kapitátor, který si ukážeme, a když třeba přijdu takhle ke stromu a Tenhle podkopnu asi mu jo. spodek, Děkuji. tak vlastně celý opadá a zasadí A se zasadí se novej. vám semínko, no. Super. A to je asi všechno jinak. Tady na spawnu ještě enchantovací místnost. Tak, do který, A jo, ty blbosti, no. ještě asi zmíníme rezidenci, že tady je, a tak to je taková samozřejmost, že jo. Vlastně se, jo, takhle, tak enchantovací místnost a kovadliny. Pár kovadlin. No, to je takový. Taková blbost, no. Jinak můžete si stavit kdekoliv, vlastně tady jenom rezidence na spawnu kousek. Rezidence na spawnu a plánujeme i vlastně Pozemky. multiword, no, multi, no, No, Multiverse vlastně taky. světy s pozemkama třeba. No, no. A A ještě se do no. budoucna vlastně budou dodělávat nějaký výhody VIP. Jasně. Takže... Takže jo, to bylo asi všechno. Nebo jestli Majkům ještě něco máme vymyšleného, nemáme Já už, už myslím, že. asi vůbec nevím, co víc říct k tomu. To asi všechno. Takže určitě se přijďte podívat. IPčko bude v popisku videa. Určitě. A A ještě nás můžete vlastně najít na Minecraft hosting. Tam jo. jsme normálně pod jménem World of Fantasy. No, stejně IP bude v popisku, takže Tak. není třeba. A Takže určitě se přijďte podívat. ještě ukážeme vlastně pravidla, ne, aby se mo Jo, pravidla ukaž, no. hráči To mohli je, rozhodnout. Máme to jsou to prostě napsaný klasický. v takovým trošku zajímavým stylu. Jim divným, ale máme to. Negrifování, zákaz nadávek, zákaz hacku, zákaz různého spamu, ne, jako zabíjení nebo stálý zabíjení, když budete kivovat s VIPčkem a kradení věcí hráčům. Takže jo, no, takže to bychom asi mohli ukončit už. Doufám, že se přijdete podívat. A A že tady budete hrát. tak jak. Takže se určitě přijďte podívat a snad se tady uvidíme, takže zatím čau. Čau, čau.